Tak, zdá se, že to všechno funguje, jsme zpátky a už je to připravený Matouš Němec a Datagrid bez Datagridu, jeho přednáška. Takže já jenom připomenu, tweetujte prosím s hashtagem posobota na Twitteru a otázky klaďte v průběhu přednášky na sly.do s hashtagem posobota a já to tady budu sledovat, na konci otázky ukážu, teda respektive budu klást Matoušovi a pojďme na to. Takže Matouši, předávám ti slovo. Jo, díky. Takže ahoj. Já jsem si pro vás připravil přednášku o datagridu bez datagridu. Je to spíš takové zamyšlení nad tím, aby jsme se vůbec zamysleli, když implementujeme datagrid do aplikace. A ještě bych řekl na začátek něco o mně. Tady pod tou přezdívkou mě najdete na Twitteru a vyvinuju se už přes 10 let, asi možná víc, programování v PHPku a poslední dobu se věnuju dost Javě a něco trochu i v C++ a tak, různý mikrokontrolery, programování hardwareu a takové věci. A profesně pracuji ve Future Rockstars, kde vyvíjíme aplikace pro například feedback pro nějakou zpětnou vazbu a od zákazníků, když třeba někde nakoupí, tak jim potom přijdou takový ty dotazníky a další jako různý jiný nástroje pro business intelligence. Víc detailů potom na těch stránkách a mimo to se ještě věnuju vývoji nete pluginů do PHP Stormu. To asi víte tak nějak. Takže o tom gridu, tam já bych nejdřív jakoby rozdělil ty aplikace, do kterých ten grid implementujeme, na nějaký určitý druhy a podle těch druhů těch aplikací se vlastně potom odvíjí ten typ nebo jakoby ten způsob té implementace a co vlastně by bylo vhodné pro tu danou aplikaci. Takže buď to řešíme nějaký jednoduchý webovky, kde ani žádný grid není potřeba, takže to nic, a nebo potom jsou teda nějaký aplikace, které už mají nějakou administraci nebo nějaký přehled, nebo kde se prostě vypisují data do nějaký tabulky, ale jsou to třeba aplikace, které se vyvíjí pro klienty krátkodobě, takže přijde klient, řekne si, chci takovou a takovou aplikaci, my mu ji vyvineme, nebo ta firma mu ji prostě vyvine a potom se mu předá a to je jakoby konečná věc a pro tu firmu už je to jako hotová věc, někdy tam má třeba domluvený nějaký jako úpravy, aktualizace a takhle, ale je to prostě krátkodobě vyvíjená aplikace a nebo je to nějaká jako interní záležitost, kde si to naprogramuju a pak dlouhodobě jako na tom nechci dělat žádný úpravy, a chci jenom, aby to sloužilo mě na nějaké občasné věci, co potřebuju a tak. Tak potom jsou nějaké aplikace, které vyvíjíme dlouhodobě, 3 a více let jsem tady dal, klidně to jako nemusí být tady ta hra na těch 3 let, jo, může to být jinak, ale dlouhodobě třeba 5, 10 let, něco takového a dále. A tam teda by se k tomu mělo přistupovat trošku jinak, protože když tam vlastně nám jde i o to, jak ty balíčky, které v té aplikaci používáme přes Composer nebo přesně si instalujeme, tak jakým způsobem budou dlouhodobě podporovaný a abych to jako nemusel při změně PHP, přestane se vyvíjet balíček, já teďka musím hledat náhradu, upravu si potom apku, přepisu to, že jo, a tak dále. Takže to jsou ty typy těch aplikací. Jo, a u těch aplikací ještě taky záleží, jestli ta administrace je teda jenom čistě pro klienty, nebo jestli je tam nějaká ta administrace jako pro adminy, kterou klienti nevidí, a jakým způsobem je potom řešený design a tak dále. Třeba teďka se hodně používá React, Angular a takhle na ten frontend, takže tam vlastně nějaký takový datagrid PHPkový ani neřešíme. Spíš to řešíme v těch nějakých těch administracích pro ty adminy a pro nějakou tu správu těch aplikací. A když teda se přesunu k těm administracím pro ty interní potřeby a pro nějaký ty administrátory, tak tam taky jsou různé potřeby, které se odvíjí jako od té aplikace, jakým způsobem je vymyšlená, jakým způsobem navrhli grafici ten design té aplikace a jak bude jako fungovat. Takže buď to chceme prostě jenom vypsat data do tabulek a k ním nějaký jednoduchý stránkování, filtr
a něco takového. A veškeré jakoby úpravy v té aplikaci se realizují pomocí nějakých formulářů, takže přidání nového prvku, editace nějakého nameu nebo takhle, se všechno řeší přes zvlášť formuláře, takže nepotřebujeme žádný inline edit a další jako vychytávky. Nemusíme vůbec řešit. A nebo potom je to ten druhý ty aplikace, kde právě ten inline edit už máme třeba v návrhu rovnou, jako, že ho tam chceme. Máme tam nějaký jako hodně třeba tree view nebo hodně jako různý featurey, které jsou pokročilé a které ve výsledku nepoužíváme tak často. Třeba sortování řádků a tak dále. Takže to je tohle. Například tady můžu jakoby říct o jako nějakou testovací aplikaci, na který si můžeme udělat jako potom nějaký příklad, nebo na který bych vysvětlil, co bych pro konkrétní tady tu aplikaci třeba použil, nebo jakým způsobem bych implementoval do té aplikace ten datagrid. Takže ta aplikace se vyvíjí dlouhodobě a minimálně 10 let a více se bude ještě vyvíjet a má frontend v nějakém Angularu nebo v Reactu nebo v čemkoliv jiném. Každopádně frontend tady v PHPku a v Nete neřešíme. Tam dostává jenom nějaký API a data přes API. A v administrace teda administrace bude sloužit hlavně vždycky klient přijde. Takhle to máme například v tom feedtracku. Přijde klient a teďka řekne, jak si aplikace, my mu vytvoříme nějaký demo, my mu vytvoříme jakoby jeho vlastní instanci té aplikace a tu mu nějakým způsobem nakonfigurujeme, nastavíme mu ty věci do databáze, nějaký číselníky a takhle specifické věci, co bude pro toho klienta. A to se právě dělá jednorázově a potom celou dobu ta aplikace běží a je to nastavený a jednou za čas si klient řekne, chci přidat nový projekt nebo jakoby chce tam nějaký úpravy, ale to je fakt minimálně, takže vlastně tady není potřeba mít nějaký efektivní inline edit nebo něco takového, že by se tam něco jako hodně upravilo. Takže to všechno řešíme jednoduše přes formuláře a například sortování řádků, tam máme na to input a tam je napsané číslo, že jo, 10, 20, 30, 40. A když přidám novou položku, tak se mi to tam automaticky inkrementuje. Takže jako takovýmhle jednoduchým způsobem to je nějak řešený a vyhovuje nám to a stačí to pro ty potřeby. No a potom jo, a teda v té aplikaci Feedtrack máme jeden složitý datagrid, který ty administratoři používají hodně a to je jakoby takový jádro aplikace, kolem takový jedné tabulky, kde se toho točí fakt hodně. Takže tam potřebuji nějaký složitější filtry i nějaký select řádků a nějaký hromadný akce a tak. A potom samozřejmě chceme to nějak i sjednotit, takže chceme mít třeba tlačítko na editaci všechny modrý nebo všechny zelený, chceme tam mít tenhle obrázek, jako by nějaký dá se říct jednotný vzhled té administrace. Takže to je třeba jako výhoda nějakých těch datagridů, který si můžu stáhnout a nainstalovat si je už jako balíček hotové komponentu. Tam si vlastně jenom podědím nějakou třídu a vytvořím si tam nějaký styly, který potom používám všude jinde, ale to samý si vlastně můžu vytvořit i potom s nějakým HTMLku. Takže tady je takováhle aplikace a teďka se rozhodu, nebo se potom, když je třeba implementovat taky aplikace Grid, nebo my jsme konkrétně tady v této aplikaci jsme měli Grido, nebo pořád ještě máme, ale chtěli jsme právě, hledali jsme nějaký nový data grid, kterým bychom to Grido nahradili, protože chceme zvýšit verzi na TPH a to Grido už pro nový není, že jo? Tím pádem jsme to nějak museli řešit. No a pro tadyhle tu aplikaci jsem teda navrhl, že je bude jednodušší a dlouhodobě udržitelnější použít přímo Nete komponenty a v šabloně vykreslenou tabulku a s tím, že ten jeden datagrid bude hold trošku složitější Nete komponenta, ale bude jenom jeden a nakonec to ještě nedopadlo ani tak hrozně na to všechno, co tam umí. No a oproti tomu, když bych teda ještě se vrátil, když jsem se rozhodoval vlastně, buď to použiju nějaký tady to řešení těch Nete komponent a vykreslím si to sám, a nebo by jsem teda využil nějaký grid, který existuje a tam bych právě možná do budoucna mohl narazit na stejný problém, jako jsem narazil s tím gridem, že prostě by byl skončený
vývoj a musel bych to zase předělávat a takhle, ale k tomu se ještě dostanu jako později, těm výhodám a nevýhodám těch jednotlivých řešení. Tím pádem, teda při výběru toho datagridu mám určitý kritéria pro ten výběr a tam si teda rozhodu hlavně, co od toho datagridu očekávám a proč ho implementuju a jestli to pokryje teda, co potřebuji, a nebo jestli to náhodou jako není overkill, aby jsem si to tam nehodil nějaký obrovský balík a měl jsem tam možnost vypsat tree view a sortovat řádky, inline edit a kdo ví co všechno, a ve výsledku si z toho vypíšu jednoduchou tabulku a někde možná na jednom, dvou datagridech použiju nějaký složitější filtr. Třeba jako příklad, jo. Tak potom tady jako nevidím důvod implementovat nějaký balík, který umí všechno, nebo v uvozovkách všechno, a stačí vlastně nějaké jednodušší řešení. A důležitá při tom výběru je i taky dlouhodobá udržitelnost. To se teda odvíjí od toho, jak dlouho ta apka se bude vyvíjet a co se od ní očekává, ale když se teda bavíme o té apce, která se bude vyvíjet dlouhodobě, tak určitě to chci, aby jsem s tím měl co nejméně práce a nemusel to nějakým způsobem moc upravovat, refaktorovat, když přijde nějaká ta aktualizace nějakých verzí něčeho, Nete nebo PHPka. A samozřejmě, aby mi to nějakým způsobem podporovalo to, že by jsem tam chtěl mít ten jednotný vzhled. A když třeba se rozhodnu změnit barvu tlačítka, tak abych to jako nemusel měnit na všech místech. No a tady se dostávám taky mojemu obrázku, což na ně jsem narazil tady v tom videu. Tak dále. A tady vlastně, když se podívám na dnešní řešení, nebo já jsem se i jako ještě teďka před přednáškou, tomu jsem nedal moc času, jsem se díval i na nějaké řešení právě mezi tím, takže my tady máme jako nějaký ten problém, že jo, nevyřešený, a snažíme se ho vyřešit, a já si právě myslím, že ta pravá část, tu tady máme hlavně dneska, že jako tady je ten datagrid, který umí úplně všechno, ale mezi tím jako nic moc, nebo aspoň o těch řešeních jako nějak nevím, nebo jsem se k ním nedostal, možná existují. Co jsem se díval právě na GitHub, tak tam nějaké jako jednodušší věci byly, ale ve výsledku to taky mělo třeba svůj data source a takhle v tom vidím třeba, už data source ani není potřeba, aby byl součástí toho balíčku, ten si tam můžu hodit jenom svoji repozitory a na tom si zavolat nějakou fetch all nebo s nějakým limitem, offsetem, takže jako právě jsem se teda snažil dostat se k téhle variantě, kdy mám ten problém a chci ho vyřešit a mám ho vyřešený a nemám tam prostě nějaký ten overkill a těch věcí navíc, který ani ve výsledku pak nevyužiju a kvůli kterým, když třeba mám ten data grid použitý v aplikaci na 50-100 místech, mám nějaký různý gridy, tak potom je třeba jednodušší, když potřebuji rychle upgradeovat nějakou verzi, tak ten balíček udělám jakoby součástí třeba svý aplikace a aktualizuju si ty soubory sám, nebo si to nějak forknu, že jo, a tak. Ale tím, že vlastně ten balíček velký a umí všechno, tak potom jsem nucený upravovat všechno, nebo to nějakým způsobem okrájet, že jo, nebo, ale mám s tím vlastně mnohem víc práce, než kdyby jsem v základě nepoužil třeba vůbec žádný balíček, nebo úplně nějaký jednoduchý balíček. Jo, to jsou dva typy gridů, ještě mezi tím by se dalo říct, že by mohl být nějaký ten něco mezi tím, takže by to prostě nebyl ten grid, který umí všechno, ale byl by to grid, který umí filtrovat základní věci jako stránkování, sortování, filtr, ale neumí třeba ty pokročilé záležitosti. Takže ten robustní datagrid, ten právě umí všechno, že jo, to je, nevím, kontribute, jako by v těch, já nedělám teďka s novým NetE3, takže úplně nemám zkušenosti, co všechno umí ten datagrid, ale dokážu si představit, že toho tam má dost, že se to jakoby pořád posouvá a ty věci se tam, že jo, přidávají nebo jakoby vychytávají, přidávají se možnosti. No a potom nějaký to vlastní řešení, kdy si to vyřeším přes Nete komponenty a vykreslím si to sám. Jo. Hledal jsem ty výhody toho robustního řešení, ale samozřejmě největší výhoda je, že mám méně kódu v apce a je to jednodušší implementace. Pracuje se s tím, kdo třeba vůbec nikdy nedělal s žádným takovým datagridem, tak se s tím pracuje hodně podobně nebo
dá se říct skoro stejně jako s nete formulářema, takže si vytvořím novou instanci gridu a potom si tam volám add column nebo add column text nebo add text nebo prostě přidávám si tam sloupce, stejně jako na formulářích si přidávám fieldy. Takže jako potom to čtení toho zápisu je taky pěkný, ale platí to jenom v případě, že ten grid se používá nějakým základním způsobem, protože když o to očekávám nějaký advanced věci anebo něco, co ten grid třeba sice umí, ale umí to takovým způsobem, že to prostě budu 2 hodiny hledat v dokumentaci a potom budu doufat, že to bude fungovat, nebo to je jakoby jedno, ale jakoby čím mám nějaký specifičtější požadavky a ten balíček je komplexnější, tak prostě jak to vysvětlit? No, teď jsem se trošku v tom zasekl. Každopádně teda to, že je to jednodušší implementace a čitelnější kód platí jenom v určitých případech. A potom ten data grid robustní je teda komplexní řešení, kdy mám všechno v jednom a jakmile teď mám třeba aplikaci a nepoužívám tam inline edit a teď ho chci začít používat, tak prostě si na tom data gridu jenom zapnu nějaké nastavení a najednou mi funguje inline edit. Takže v tom je to jako výhoda, že je to všechno v jednom balíku. Nevýhody vidím další závislost Composer JSON, i když tomu se nedá říct úplně nevýhoda, ale dalo by se to taky v nějakých případech třeba brát. Každopádně je to nějaký balíček, který musí být udržovaný, který doufám, že se bude dál aktualizovat. Používám ho, že je open source, takže ho používám zdarma a nemám jistotu, jestli bude dál se vyvíjet. No, potom je tam ta složitost a velikost těch datagrid balíčků, což právě když se třeba přestane vyvíjet, tak je problém, když si ho forknu, musím upravovat hodně souborů a je kolem toho jakoby víc práce. Každopádně je tam důležitá věc ta, že když teda v tom svý aplikaci používám nějaký datagrid a přijde nějaký nový člověk do týmu a ten datagrid nezná, tak se ho musí naučit. Je to nějaká další věc, se kterou jakoby musím počítat při tom zapracování nových členů do týmu. A jsou tam, a jako každý balíček má prostě nějaký limity, takže některé věci není schopný zařídit tak, jak je a je třeba poslat nějaký pull request, upravit to a takhle. Někdy se narazí na takové limity, že prostě ta věc třeba by byla, kdyby se měla implementovat, tak by třeba to bylo hodně složitý a nakonec se třeba rozhodne to neimplementovat. Takže to jsou ty limity. A jo, a tím pádem, a tím, že vlastně ten robustní datagrid má všechno v sobě a mám, jak tady bylo v těch výhodách, mám jednoduchost, mám to komplexní řešení a můžu to všechno použít kdykoliv, jenom si dám enable inline edit a najednou mi to všechno funguje, tak tím pádem právě se může objevit to, že programátoři to začnou nadměrně využívat a potom ta aplikace jako používá funkce, které ve výsledku ani nejsou potřeba. A hlavně třeba u těch filtrů se tam naplácejí filtry na všechny sloupce, ale databáze na to není připravená a jakmile narostou data, tak tam nejsou indexy a je to špatný a zatěžuje se tím databáze a server a tak. A přesunu se teda k té nete komponentě. Ta má výhody teda, že je součást nete a nete výhodář to zná, takže když přijdu noví lidi do týmu, počítám s tím, že teda přijímám lidi, kteří znají nete, když mám nete aplikace, takže přijde nete vývojář a ten s komponentama pracovat umí. Limity tady jsou jenom limity nete komponent, tady si můžu jakýkoliv persistentní parametry posílat cokoliv, formuláře, další komponenty na tom a já nevím co všechno. A pokud chci sortování, filtr a tak dále, tak si tam prostě musím udělat nějaký to políčko nebo nějaký ten odkaz na ten sort nebo něco takového, takže si musím jako zamyslet a tím pádem tam není, že jako se tam fakt dostávají spíš ty featurey, které jsou fakt potřeba a není tam prostě plno věcí, které se nakonec ani nevyužijou. A i tak
Když to použijeme jako nete komponentu, tak si můžu udělat nějaký subkomponenty, třeba pro stránkování, nějaký pager, filter a tak dále, a ty potom používat obecně ve všech gridech. A nete komponenta má teda i nevýhody, že tam se určitým způsobem duplikuje kód. Já potom budu ještě ukazovat nějaký kód, ale každopádně každá nete komponenta má nějakou metodu render, má nějaký konstruktor, dejme tomu třeba nejvíce duplicit zase projeví asi v šabloně, takže v každý té šabloně bude prostě vykreslená ta tabulka, v každý té šabloně bude mít ta tabulka ty klásy a tak dále. Takže tady to se jako nějakým způsobem duplikuje, ale je to možná v pořádku, protože ty tabulky jsou rozdílné, protože tabulka pro usera je jiná než tabulka pro role a je to jakoby jiný typ nebo jako jiný druh a tím pádem se dá říct, že můžou mít, že mají prostě svoji tabulku, každá svoji. A tím pádem, až v budoucnu se třeba objeví nějaká potřeba upravit tabulku user, tak upravím tabulku user a tabulka role zůstane tabulkou rolí, tak jak má, a je to prostě jako takové oddělený. Takže ta duplicita je v uvozovkách a samozřejmě jak když se použije nějaký to robustní řešení, tak tam to právě jsem měl v těch výhodách, že to ušetří čas při tom psaní a je teda více kódu, když píšu ty nete komponenty, tak tady mám více kódu a více času strávím při vytváření takovýhle tabulky. Otázka je, kolik mi to právě ušetří času do budoucna. Musím si to jakoby taky vzít v poměru s tím, jaký to bude mít benefity. A takže vlastně dá se říct, ten robustní data grid se hodně hodí pro ty aplikace, které se vyvíjí rychle a denně tam prostě vytvořím 5 nových entit a pro ty potřebuju tabulku a potřebuju tam rovnou i nějaký editování nebo sortování řádků a prostě za týden udělám 20-30 gridů, tak tam je to dobrý, že jo, tam právě se hodí to robustní řešení, no. A to jsem teďka odběhl, tak to bylo. Pokud teda chci sortování a nebo nějaký takový pokročilejší featurey a mám tu nete komponentu, tak to musím implementovat nějakým způsobem svým, nějak ručně, nebo na to využít nějaký javascriptovou komponentu a navázat si to na nějakou klásu v té šabloně a tak dále. Takže se to právě nehodí do těch aplikací, kde se vyžadují tady ty featurey, drag and drop, inline edit a tak dále. A mimo to jsem ještě přemýšlel právě něco mezi tím, něco mezi tou vlastní komponentou a tím robustním datagridem, by mohl být nějaký jednodušší datagrid, který by třeba neměl žádný sortování, žádný výběr řádků, nic takového. Byl by to prostě datagrid jenom o tom, že vypíšu data do tabulky, maximálně kdyby k tomu bylo nějaký stránkování, filter třeba na základě jednoho text fieldu a to stránkování, teďka nevím, jestli jsem říkal. Takže by to vlastně řešilo jenom tyhle typy gridů a to znamená, když bych měl aplikaci, kde by byly desítky, 50, 100 gridů, tak dejme tomu třeba 5, budu mít nějakých složitějších, takže těch 5 složitějších bych si vytvořil na ně nějakou svůj nete komponente, nebo bych použil nějakou něco jiného, co by pokrývalo ty potřeby těch složitějších gridů a ten zbytek by byly všechno jednoduché tabulky, jenom vypsaný data se stránkováním, tak na to by se právě dala využít nějaká takováhle jednoduchá komponenta. A pak si vlastně tím složitějším gridem nezasekám celý systém a když náhodou se přestane ten balíček vyvíjet nebo takhle, tak jsem jakoby svým způsobem odstíněný tak nějak napůl od toho. A nevýhody to má dost podobný jako ten robustní datagrid, co se týče toho těch závislostí v tom Composer JSONu. Je to taky nějaká závislost, pokud bych si to nevytvořil sám, nějaký ten jednoduchý datagrid jenom pro tu svoji apku. A zase se ty noví programátoři musí učit s novou knihovnou, ale otázka je, jak moc se to budou muset učit, když by to bylo dokumentace na jednu stránku, tak tam by to třeba bylo zanedbatelný. A limity to samozřejmě má, ale když se právě narazí na ty limity,
tak se teda zvolí ta možnost těch nete komponent. Teď ukážu nějaký příklady. Tady mám příklad nějakého datagridu. A je tady vidět, jak se to právě vytváří. Vytvořím si nějaký grid, na tom si přidám data source a potom přidávám jednotlivý sloupce. To by mohl být třeba nějaký ten jednoduchý datagrid, něco mezi tím složitým a tou nete komponentou. Takhle by například mohl vypadat. Takže ten zápis je dost jednoduchý, je hodně právě podobný těm formulářům. A teď teda vám ukážu, jak jsem to řešil v tom feedtracku. Nějakou ukázku kódu. Já tady mám, dřív se tam rozhodli implementovat to grido, takže tady mám ukázku toho starého datagridu jako to grido. Tady se teda vytváří nějaký ten grid, nastavuje se mu ten data source a nastavuje se nějaký sortování a teďka se tady přidávají ty sloupce. Přidá se sloupec a tady jako na všech těch sloupcích, to je zrovna ten nejsložitější grid v té aplikaci. Potom ukážu nějaký jednodušší. A na všech sloupcích se používá custom render. A zapíná se sortování. Jako mně to nepřijde úplně jako pěkný zápis. Je tady mezi tím HTMLko, i když teda někdo by mohl namítnout, že bych mohl použít nějakou tu HTML od nete utils, tu klasu HTML, ale i tak, až ukážu to řešení té nete komponenty, tak tam bude vidět velký rozdíl. No, takže tohle je nějak ten datagrid plus, k tomu ještě patří speciální data source, custom, protože to tady bylo nějaký složitější. A ten ještě vlastně ani neumí to, co teďka umí ten novej, protože my chceme určitý věci filtrovat z Elastiku, vrátit si nějaký IDčka a ty potom posílat do MySQLky, takže to by se tady ještě tenkrát muselo řešit nějakým způsobem. Takže tady to ještě vlastně je k tomu gridu, k tomu taky patří. Takže tady to má třeba nějakých 100 řádků, tady to 200, 150. No, není to prostě tak pěkný, jako vypadalo tohleto. Tak. A teďka třeba nějaký ten jednodušší. Tady. Jo, zase jsou tady ty custom rendery, ale tady potom se přidávají nějaký akce. Jo, to jsou tlačítka, takže to už je další grid. Takže tady je takový trošku jednodušší grid, aby to nevypadalo tak šíleně jak tamten. A ten má data source, jenom takhle se pošle data source a tam se pošle query builder z doktríny. Teďka teda jak to vypadá nově. Tady ten jednodušší grid je tady a je k němu teda nějaká factory plus nete komponenta, která dědí o nějaký base table, ale base table nedělá skoro nic a base control taky ne, jenom nějakým způsobem zaobaluje a tačit do callbacku, teda do eventu. Potom jsou tady nastavené nějaké linky, to jsou odkazy u každé té položky, to si posílám z prezentru, abych neměl linky v komponentě, ale to už je detail. Každopádně důležitý je tady nějaká metoda fetch, která mi vrátí data. Takže ta metoda fetch si sahá na nějakou komponentu filter, ze který si zjistí, jestli byla vyplněná, když jo, tak to do databáze pošle ten filter. A řeší se tady stránkování a potom se teda aplikuje to stránkování na ten result set. Každopádně tohle je úplně custom, tady může být cokoliv, tady může být klidně jenom this, repository, fetch, něco, poslat tam offset, limit a je to celý. Stačí jenom, když to vrátí pole, ani to nemusí vracet pole entity, může to vracet úplně cokoliv, co budu chtít, to si potom vyřeším šabloně. Takže tohle je k tomu data sourceu. A pak tady mám možnost třeba odstraňovat, takže tady mám nějaký handlery a vytvářím si tady pager, vytvářím si tady jednoduchý filter.
to můžu vlastně ukázat, k tomu mám pager, má je nějaká jednoduchá komponenta, kterou jsem si připravil obecně, kterou právě takhle používám ve všech těch gridech, a plus má nějakou šablonu, kde se to vypíše. To je trošku složitější, tam to ještě dělá takový ty tečky, když, aby tam nebylo 100, že jo, těch stránek, tak to tam nahrazuje za ty tečky. A potom teda nějaký jednoduchý filtr. Tady mám filtr jenom o jednom textovém fieldu a jednom tlačítku, který používám, jo, úplně easy, jednoduchý formulář tady udělaný, a to je vše. A šablonu, to je právě to pěkný, že když tady potřebuji nějaký custom render, tak si to prostě krásně vyřeším v šabloně a neřeším to. Tady mi přijde to pole těch entit z té metody fetch, a já si ho tady jenom prostě projdu, nějak něco s ním udělám. Tady si vypíšu, když nejsou žádný výsledky, a mám to. Takže když potom bych chtěl třeba vytvořit nový datagrid, tak já si skopíruji jenom tadyhle tu složku, vytvořím si novou složku, řekněme, že to bude třeba user table, a tady si nahradím jenom role za user, dám si velký písmena, dám replace all, nahradím to malý role za malý user, replace all, a teďka si jenom upravím, vytvořím si třeba user query, pokud neexistuje, a vlastně mám nový datagrid. A určitá duplicita kódu by se dalo říct, že to jako je, ale na druhou stranu každý ten grid má svoje linky, každý ten grid může mít nastavený svoje default items per page, a jakoby je to obyčejná komponenta, že jo, má normální konstruktor, má normální metodu render, pošlu si tady nějaký věci do šablony. Takže já tady jako nevidím duplicitu kódu, vidím tady prostě, že mám pro roli jednu tabulku, pro usera jinou tabulku. A tak dál. A teď jenom ukážu ještě pro zajímavost to složitější. Tam už je i sortování. A tohle to tady mám jenom proto, aby mi vlastně nepřišli pro validaci dat z URL, aby mi tam někdo neposílal sloupce, které neexistují. Jinak pro sortování jsem si vytvořil base sort table table. A tam má nějaký základní metody, dvě abstraktní, které právě musí implementovat ten grid, který to dědí. I když tohle by teoreticky mohlo být klidně jako trait a ne jako base. Ale to už je detail. A má jenom má metodu getSort, direction, jestli descending, ascending, a potom dva handlery. To je celý, co je potřeba k sortování, plus v šabloně je teda normálně zase vypsaná tabulka, a udělal jsem si proto blok, který právě řeší ten sort table, takže tady si můžeme podívat, to by mohlo být klidně v nějaký šabloně jakoby definovat. Já ten sort table používám jenom v tomhle jediném datagridu, ale kdyby jsem to měl třeba ve více, tak bych si tohle mohl inkludovat a naimportovat tady ten blok z jiného souboru, kde bych to měl pro všechny gridy. A tady jsou nějaké podmínky pro to vykreslení té hlavičky, aby tam bylo vidět, podle čeho se sortuje a tak. No a v tom gridu jsou filtry pro každý sloupec. Tady je jednoduchý input. Na backendu si jenom seberu data spoustu a vypíšu data. Takže takhle jsem se rozhodl, už i v dřívější firmě jsem to takhle právě používal, že není třeba vůbec používat ten složitý datagrid a že plno věcí se dá udělat jednoduše, a potom nad tím mám jako kontrolu do budoucna. Můžu si to upravit jakkoliv a jakoby ta dlouhodobá udržitelnost je tam velká, vzhledem k tomu, že když se podívám zpětně, tak ty komponenty se jako nějak zvlášť nemění, až na třeba tu metodu attachit nebo tak, což jsem si já třeba zase obalil, takže, ale tak v budoucnu se může objevit, že se třeba změní nějaká jiná metoda, název, něco se odstraní,
a tak. Ale jsou to všechno věci, které se dají vlastně řešit na nějaký tý base komponentě, takže taky na jednom místě. A to je vše. Doufám, že se vám to líbilo a že se někdy třeba zamyslíte, když budete implementovat DataGrid, co vlastně vůbec od něj očekáváte. A třeba to děláte už dneska, tak to je fajn. Tak díky. Tak děkuji moc za přednášku. Ještě prosím si vypni sdílení obrazovky, protože tady máme takový fraktál. No to koukáš na video, jo, to koukáš na stream. Jasně, to bude tady. Jo, přesně tak. Uh-huh. Super. Tak, otázka. Jo, přibyla tady otázka od Chemixe. Co ty a tvůj DataGrid, je to pro něj konečná, nebo? No, já už jsem ho nastavil dávno forbidden, jakože abandoned, teda. Jo, jo, jo. Jakože už na něm nedělám a mně se to rozrostlo právě. Já jsem chtěl to ještě udělat i pro Laravel a pro Symfony, aby to byla jako taková obecná komponenta, mm-hmm. která by fungovala podobně jako nete komponenty, ale byla by schopná, bylo by možné ji použít pod jinýma frameworkama. A pak už jsem na to prostě neměl čas, rozrostl se ten kód a nestihl jsem to spravovat a ještě k tomu dělat dokumentaci a byl jsem na to sám, takže to nějak tak vyšumělo a jak jsem udělal tu novou verzi, tak už ji pak lidi ani moc nepoužívali, takže se to tak nějak to vyšumělo, no. A teď už na tom nedělám nic a právě, jak jsi viděl, tak teďka dělám DataGridy takhle. Úplně jako rozumím. Tady koukám, jo, mám tady další otázku. Bude nějaká ukázka na GitHub, prosím, Petr Parolek? Jo, to právě ještě jsem se k tomu nedostal, ale jak jsem ukazoval ten kód a ten pager a tyhle věci, tak to by jsem z toho chtěl udělat nějaký repozitář, někam to dát, aby to bylo možné jako si to stáhnout nebo z toho nějakým způsobem vyjít. A bavíme se ve firmě, že bychom možná udělali open source a jakoby dali tomu nějakou podporu. Mm-hmm. A v jakém smyslu by to vlastně bylo open source, když jsou to vlastně samostatné komponenty? No, open source, to by bylo spíš jako takovýhle ty komponenty, nebo potom asi ve formě traity, kterou by si ty jenom v té své komponentě použil a díky tomu by si tam měl nějaký ty metody handle nebo nějaký ty metody, které by ti vlastně ulehčily tu práci. A to je celý, takže ten balíček by jako nebyl nějaký DataGrid kompletní hotovej, ale jenom soubor nějakých komponent, a který by ti ulehčily práci. Jirka Trávníček tady poslal hromadu komentářů do chatu, tak já to zkusím přečíst, uvidíme, co tam je. Bál jsem se, že bude přednáška na téma Bůh DataGridy, napíšu si to sám, nakonec to ale bylo super, líbilo se mi, jak si to pěkně všechno srovnal a zmínil i pěkně dohloubky. Kdy se to začne lámat ve prospěch custom řešení, sám používám opět DataGrid a hodně custom grid se spoustou barviček a custom renderování buněk v jedné starší nejlegacy aplikaci a trošku mě mrzí, že mi v contribute DataGridu, v závorce u blabu, nepovedlo udělat to samý, takže má zase jiné přednosti právě na takové obecné DataGridy pro změněných 10 nových entit denně. Jo. Jinak. A ten dotaz? Dotaz tam asi není, já myslím, že to je nějaký komentář. Tak díky teda, tak jsem rád, že se přednáška líbila. Ještě jedna otázka od Chemixe. Osobně si teď užívám nové embed latte makro, pomocí toho řeším dost věcí kolem nedatagridu. Teďka nevím, jaký makro tím myslel, protože nepoužívám nový nete, takže jsem se k tomu makru ještě nedostal. Taky ho vlastně neznám, myslím, že to je jako, že to inkludne druhou šablonu, ne? Jo, ale myslím, že jsem ho jakoby přidával do pluginu, do latte pluginu, jakože jsem ho povoloval, ale už jsem to nějak neskoumal, co to dělá, no. Ale to se můžeme podívat, že jo, v dokumentaci všichni. Jo, už to právě googlím, ale nevím, jestli to takhle rychle najdu. Já jsem chtěl právě taky udělat přednášku, protože vždycky jsem mluvil o něčem, co jsem zrovna udělal, tenkrát jsem udělal DataGrid, potom pluginy a tohle. Tak jsem chtěl udělat takovou přednášku jakoby víc i obecnou, aby to lidi třeba mohli využít i v práci, nebo jim to třeba mohlo něco říct, nebo se mohli díky tomu pak zamyslet.
Tak, já tady klikám latte, dokumentace. A co to je to embed makro? Chemik, si můžeš to nějak rozvést? Nebo můžeš se možná připojit? Embed. Stihnu to tady najít někde? Asi neumím správně hledat. Jo, už to mám. Já to tady vyzdívím. Vidím to, ať je to na tom streamu vidět. Na chvilku. Game Changer in Block Inheritance. Chápeš, jak to Chemix používá v těch gridech? Jo, že si tímhle způsobem jako asi inkluduje ty jednotlivé bloky do té šablony, ne? Jestli to správně chápu. Já si to asi... Já právě nevím přesně, jak to funguje, ale takhle nějak mi to, to na mě působí. Chemik si to možná bude námět na další přednášku, kterou by si mohl dát. Protože zdá se, že to ani jeden z nás teďka tady nevidí v tom. Do leté toho přišlo hodně v poslední době, mm-hmm. No. Tak a co možná mě... nějaký nadšenec, kdyby nám o tom řekl víc potom. Tak to myslím, že Chemix je právě, to by mělo být dobrý. Tak mě ještě napadla taková poznámka, taky to nemám úplně jako otázku, že vlastně jsem si všiml toho, že často Datagrid jako komponentu, tak vlastně vybírá ten programátor ve chvíli, kdy často jako ještě neví, co ta aplikace přesně bude vlastně dělat. Mhm. A to je vlastně jakoby ten jeho největší problém, že vlastně proto ty Datagridy jsou často taková jako obrovská věc, která prostě umí všechno. Protože vlastně v tu chvíli, kdy to vybírám, to dává smysl, protože já nevím, co ta aplikace bude podporovat. Jasně. A jako vlastně, že přijde mi, že taky opak těch datagridů, tak potom je ten domain-driven design a třeba nějaký event sourcing, ten je úplně jako extrém v tom. Prostě, že vlastně se potom opak toho je, že vlastně designu chování té aplikace. Což samozřejmě nejde potom zobrazit v tabulce. Takže to je jako taková další věc, ale zase vlastně gridy mi přijde jako fakt výborná věc prostě na takový ty číselníky, na prostě seznamy, přesně jak se říká, že prostě to tam jako dám a ono to tam jako většinu času jako by leží, že vlastně to, co se tím, nebo to, co já tím vlastně udělám, je, že já si zjednoduším jakoby to workflow, já vlastně odignoruju životní cyklus těch jednotlivých položek, že jakoby já neřeším, jak se do té firmy dostane nový člověk, já tam prostě přidám nový řádek a to, jako jak se stane, že ten člověk se objevil ve firmě, už mě jako nezajímá. To už prostě to je jako mimo life cycle té entity toho uživatele. Takže jako pro vlastně věci, které mají jako triviální life cycle, jsou ty gridy výborný. Že? Uh-huh. Ale i tak, jak jsi říkal, že vlastně na začátku při vývoji není ještě jistý, jak ta administrace, co tam bude za potřeby od toho gridu a tak, tak je právě otázka, jak moc se nad tím zamýšlí. Jako některé věci se dají, že jo, už vědět dopředu. Jestli se to vůbec jako řeší, nebo jestli prostě se řekne, no tak se tady jako běžně to děláme takhle, plásneme se zase ten grid, že jo, a teď, když se to jako do budoucna objeví potřeba, že to bude složitější, tak začneme používat víc a víc těch feature toho gridu, tak nevím, tak je možný jako už i předtím se zamyslet a pobavit se na to téma, co bychom od toho chtěli, že jo? Co vlastně od té aplikace chceme, jako biznisově. Přesně, tady vlastně píše k tomu Chemix, že by to mohl vysvětlit na baru, ten embed, tak to samozřejmě Chemix si udělej. A pak píše, že když tady nemá dolary na výzkum, jak budou aplikaci lidi používat, tak tam dá Datagrid. To je podle mě přesně ono, že jo. A potom časem člověk zjistí, že aplikace Jasně. není hromada krut akcí, to potom začne být veselý. Je to třeba vidět na drobnostech mezi GitHub a GitLab. Někde, a naštěstí to není, se to i mění, ale je vidět, že GitLab je dělaný programátorsky programátory. Je to tak, já to tam taky vidím, prostě, že spousta těch věcí je postavených prostě nad gridech a nad krudem. A občas to tam někde jako zaskřípe, prostě, že třeba jsem si to... Úplně často na to narážím, protože nemají udělaný workflow nad merge requestem. Že prostě třeba jako, že je někde něco na review a potom se to vrátí zpátky, tak to tam jakoby není.
A úplně vidím, proč to udělali, že jo? Protože oni to mají jako záznam v databázi, že tam prostě jako update reviewer rovná se něco a nazdar a potom se tam dá reviewer nul, že jo? A, ale vlastně jako by nemají ten proces nad tím, který vlastně by jinak tam mohl být, kdyby to nebyl CRUD. Takže ono to je potom jako svádí lidi jakoby dělat ty věci tou nejjednodušší cestou, což je u gridu vždycky CRUD. Mhm. Což se mi vlastně jako líbí na tom tvém řešení, že tím, že každá ta tabulka je vlastně jakoby udělaná po svým, tak to máš jako výrazně víc možností, co s tím prostě provést. No, to, tak v podstatě ten data grid nějaký pro nete je většinou stejně postavený na té komponentě v základu, že jo? Jo, jo. Takže mě vždycky jenom může omezit nějaký takový balíček. Jo, je to tak, no. Tak jo, hele, já tady už v chatu další věci teďka nevidím. Otázky už jsme vyčerpali. Já ti děkuju moc ještě jednou za přednášku. A jo. A děkuju za pozornost. Přijdeš na bar nebo budeš někde? Přijdu na bar. Super. Akorát se přepojím na telefon, takže. Dobře, dobře. Za chvilku tam budu. Super, tak jo. Tak jo. Tak zatím. Tak zatím. Ahoj. Ahoj.